Přátelé, jdeme do finále. Poslední příklad maturitního testu z roku 2016, z jara. Máme za úkol následující věc. Máme tady nějaký vektory nakreslený a máme určit, jaký jsou složky vektorů ABC. Tak pojďme si to rozebrat. Máme tady vektor MN, to je, nazveme ho V. Pak tady máme vektor U, což je KL, já bych to tady mohl tak napsat, že tohle je vektor U, tohle je vektor V. A máme najít, nebo máme přiřadit vlastně, jakoby, tady jsou nějaký na výběr nějaký, nějaký složky, že jo, těch vektorů, tak aby ačko byly dvě U, B bylo U plus V a C, nebo pro C platilo, že C krát U, tohle je skalární součin, vás, že je nula, jo. Tak, my to nebudeme jako přiřazovat, my to prostě spočítáme, jo, protože to je stejně nejjednodušší. Tak hele, nejdřív si spočítáme jsou složky toho vektoru U, jo tak vektor U se v X pohne o 2, pardon, o 1 v X a o 2 v Y, že jo? Z bodu, bod K má souřadnice 1, 3 a bod L má souřadnice 2, 1, to se dá vykoukat z toho obrázku. Čili koncová složka, nebo koncový bod minus počáteční bod. 2 minus 1 je 1. 1 e, minus Jo, koukám, že tady píšu pěkně smysly. <laughs> y složka je minus jedna a tahle má Y složka je minus tři, že jo? Je to dolů, to, to jsou X, dobrý ty X. Uh, ale dobrý, hele, člověk udělá chybu, ale musí být schopný okamžitě to poznat, jo? jakmile narazí na nějaký spor, jo? protože proč? Protože mi vyšlo 1 minus 3 je minus 2, ale ten vektor přece ukazuje nahoru, tak musí mít y -novou složku kladnou, protože je rostoucí. Jo? Takže 1, tady minus 1 minus minus 3 je plus 2. Jo? 2 bude složka toho vektoru, takže 1, 2. No, tenhle ten vektor má složky 3, 0. Jo? Jak to vidím, že jo? V y se nehnu a v, v x jde, jdu o 3 doprava. Jo, takže 3, 0. A nebo bych si mohl říct, že tenhle bod M má souřadnice minus 1, 2, bod N má souřadnice 2, 2 a zase koncový bod minus počátá 2 minus minus 1 je 3, 2 minus 2 je 0, jo. Takže máme složky, no a teď už je jednoduchý vypočítat složky vektoru A, ne? Tak když A má být 2U, tak prostě ten vektor U vynásobím dvěma. Tak když ho vynásobím dvěma, tak dostanu vektor 2, 4. Když má B být součet U a V, tak ty dva vektory prostě sečtu. Takže po složkách samozřejmě, tak se vektory sčítají, že? To, je, to je důležitý. Takže 1 plus 3 je 4 a 2 plus 0 je 2. Tak. Čili máme něco takového tady na výběr. Hele, máme 2, 4, tu je, to je B, že jo, a 4, 2 je A. Takže tohle bychom přiřadili Ačko z toho výběru, tadyhle přiřazem B z toho výběru. Tak, a teď konc to nejzajímavější. Skalární součin C a U má být nula, To je, to U je tady, že jo. Aha, hele, tak jo, a U máme napsané tady. Skalární součin C a U má být nula. Přátelé, budou existovat dva vektory, které to splňují. Jo? Proč? Protože když máme takhle ten vektor U, tak skalární... No, dva vektory. Těch vektorů bude vlastně nekonečně mnoho. Každý vektor, který je kolmý na, C, na to účko, bude mít skalární součin s tím účkem nulový. To znamená, existuje nekonečně mnoho vektorů, které jsou na účko kolmé, všechny tyhle ty vektory, které tady kreslím, tak jsou kolmé na U. A tudíž s ním budou mít nulový skalární součin. Jo? Takže jako ta odpověď, že bychom vybrali jeden, asi nám tam nabízejí jeden. Jo? Dobře, tak si to pojďme napsat. Jo? Takže ten, ten vektor náš C bude mít nějaké složky C1, C2. Jo? A potřebuju, aby C1, C2 skalárně vynásobeno účkem a účko je 1, 2, aby bylo nula. Jo? No tak teď to udělám ten skalární součin, že jo? Takže C1 krát 1 je C1 plus C2 krát 2 jsou 2C2, aby bylo nula. No a mám tady vlastně rovnici, je to jedna rovnice o dvou neznámých. Ta má samozřejmě nekonečně mnoho řešení, jo? tak to je logický. Ale, protože máme nekonečně mnoho vektorů, které jsou na to účko kolmé, ale e, jako je tady daný vztah mezi tím C1 a C2. Jo? To znamená, vidím, že C1 má být minus 2 C2. Jo? Takže teďko bych tady mohl začít vypisovat různé vektory. Jo? Například, když C2 bude 1, tak C1 bude minus 2. Nebo když C2 bude minus 1, C teda když C2 bude 1, tak C1 bude 2. E, Nebo 5 a minus 10. Takže 5 a minus 10 takhle. Tohle všechno jsou vektory, které splňují tu podmínku, že c jako první složka je minus 2x druhá složka a tudíž budou kolmé na ten, na vektor No a teď se akorát pojďme podívat, jako jaký nám tady na, na, nabízejí. Tak nabízejí nám, hele, nabízej nám tady třeba vektor minus 4, 2. Jo? Tak vektor minus 4, 2 si myslím, že to zrovna splňuje. Protože minus 4 se rovná minus 2 x 2, což je pravda. Jo? Takže E Ečko, Ečko je v cajku. Tady bych překl řekl, že čko, jo, a ty ostatní Cčko nemůže být, Dčko taky ne, jo, ale je důležité, abyste věděli, že těch vektorů, jako, že není jenom jeden, ale že jich může být nekonečně mnoho, jo, samozřejmě to, jak byste to mohli dělat, je, že byste si mohli, že jste si třeba vypočítali, že Ačko, Bčko má tyhle styk, má tyhle ty složky, tudíž jste si jako vyškrtali a zbyly vám tam tři, že jo? tak si můžete zkusit, jestli ty zbylý tři vektory mají s tím účkem skalární součin 0. Jo? Ale jako je zatím schováno mnohem víc, protože to, že mají dva vektory skalární součin 0, znamená, že jsou na sebe kolmé a existuje nekonečně mnoho kolmých vektorů na to účko. Jo? Tak jo, tak to jsem jen takhle chtěl říct. Přátelé, toť vše, maturita 2016 za námi. Řekl bych, že to nebylo nějaký jako úplně mega složitý byly tam příklady, které byly jako hezký. Jo, třeba tenhle ten zrovna je, myslím, moc jako pěkný. Skrývá zase jako v sobě věci, které třeba možná nejsou hnedka na první jako dobrou vidět. Tak jo, děkuju vám moc, mějte se krásně a uvidíme se někdy příště. Ciao.